rozpoznávají trend. Září. Ohromují. Češky si podmanili svět. Svět leží Češkám u Marta Kubišová neexistuje. Čím život je nám hrdější, tím ho mám raději. Milovala jsem zločince, ale to přece ještě není zločin. Viděli jsme přenos v televizi. Co to mělo znamenat? To byl můj výkřik. Zoufalství, hněvu, vzteku a spory. Mňa! Mňa! Já už takhle nechci dál žít, nechci lhát, nechci se stydět, něco vysvětlovat, dost! Tohle jsou Češky! Ale chcete skutečnou Češku, která ve světě něco znamená? Jestli ano,